Dybik 4x4 jsme se na Ineos Grenadier dlouho těšili, protože to auto jako stvořený pro další úpravy a přestavby. Už jsme ho přestavovali pro expediční účely, zvedali jsme podvozek pro větší průchodnost terénem a také jsme zastavovali centrálu pro svařování v nedostupných místech. Nyní bych vám chtěl představit další přestavbu, velice úspěšnou, pro složku integrovaného záchranného systému vodní záchrannou službu. Vodní záchranná služba přibyla na náš seznam z řad integrovaného záchranného systému, jako je například horská služba, hasičské sbory, policie, vojenská služba České republiky. A my jsme hrdým partnerem a jsme rádi, že touto přestavbou pomůžeme usnadnit službu právě jim. Vodní záchranná služba byla založena v roce 1968 a nyní působí na většině velkých vodních ploch České republiky, kde poskytuje první pomoc, tak i technickou pomoc. Ineos Grenadier je 100% auto, který těmto potřebám vyhovuje a my díky letitým zkušenostem jsme schopni ho připravit na reálné užití. Tento krásný vůz se bude často pohybovat kolem vodních ploch v nedostupném terénu. My již nyní můžeme s klidem konstatovat, že díky uzávěrkám všech třech diferenciálů s tím Grenadier nebude mít problém. Již z výroby je vůz osazen integrovaným navijákem s tažnou sílou 5,5 tuny. My jsme k němu instalovali bezpečnostní vypínač. Co se týče podvozku, provedli jsme záměnu tlumiče řízení za Oldman EMU tlumič, který poskytuje komfortnější řízení. 3,5 tuny natažné zařízení, to byl jeden z důvodů, proč si vodní záchranná služba vůz Grenadier vybrala. Vůz má vnitřní i vnější pracovní světla, kotvící lišty Airline, duální bateriový systém, včetně měniče napětí. Máme tady terminál radiostanice na držáku z 3D tisku, ovládání výstražného systému a teplovodní topení Webasto. Vodním záchranářům tímto přejeme, ať Grenadier dobře slouží.